Hodně štěstí, milý Ole. Hodně štěstí, zdraví. Všechno nejlepší, miláčku. Ty si ani nerozbalíš svoje dárky? Co je? Jenom doufám, že se na mě Ole nebude zlobit, že jsem se pár dní neozval. Ale hloupost, bude mít radost, až tě uvidí. Ví Anna, že přijdeš? Už jsi rozmyslel, co bys chtěl dělat, až přijdu odpoledne z práce? Ne. To nevadí. Můžeš o tom ještě přemýšlet. Banán? Já otevřu. Nilsi, už jsem myslel, že nepřijdeš. To se splet. Srdečně gratuluju k narozeninám. To je pro mě? Pro koho jinýho. Musím ale hned zase jít. Zůstaneš tady. Pojď dál, mi nekoušem. Ahoj. Ahoj. Chtěl jsem mu jenom v rychlosti pogratulovat k narozeninám. To je slovník? Na první pohled to asi není nic moc, ale jsou tam vážně zajímavý výrazy. Najdi třeba N, jako naše národní mužstvo. Německo proti Anglii? V Berlíně? Pojedeme tam. No, zdá se. Paráda, děkuju, Nilsi. Jo. Už vím, co bych chtěl dneska dělat. Půjdeme všichni 3 na pouť. Mají tam novou horskou dráhu, prý je bezvadná. Já nevím, ale... Mám dneska narozeniny, takže si můžu něco psát. Sama jsi to přece říkala. To je pravda, říkala, ale... Proč se zase nemůžete spolu udobřit? Není to přece moje vina. Ole. Dáš si kafe? Ne, děkuju. Musím zase jít. Ahoj. Tak ahoj. Jo. Co se děje, že máš tak dobrou náladu? Noc byla krátká. Petr 21 volá Petra 21-2. 21-2 slyší. Něco pro vás mám. Pokus o krádež kabelky na Bornholmstraße. Jsme na cestě. No a? Nejsiš tak trochu zvědavý? Pardon. Co je to tady? Ein Kesselbuntes? Ten muž, co leží dole, by ukradl kabelku. A ten hodný pán tady toho zloděje statečně zadržel. Tak jo, moc krát děkujeme za pomoc a už můžete vstát. Já nemůžu. Myslím, že mi bohužel ruplo v zádech. Sakra, já už nemůžu dejchat. To vám patří, mladý muži. Máte velké bolesti? Myslíte, že tady ležím jenom tak? Petr 21-2 volá Petra 21. 21 slyší. Potřebujeme záchranku.
Nejlíp se 2 vzpěračema. A taky doktora. Děkuju. Pomoc tu bude hned. Moc dobře to nedopadlo, co? Co se mezi váma děje? Tak povídej. Zkus mi to vypovědět. Neužírej se tím vevnitř, to pomáhá. Hele, ty jsi přes noc udělala terapeutický kurz, nebo co? Zastav. Podívej se na tu značku. Ten nemá čistou ani značku, ani svědomí. Otoč to dozadu. Sakra! Co se děje? To je přepadení. Poldové! Cože? Tak dělej kruci! Podělalo se to. Zůstaň stát! Pojď blíž! Na zem! A ruce za hlavu! Vole? Ano, Melanie? Přepadení banky Hanze Plankenstieg. Jeden pachatel je ozbrojený, má zákazníky jako rukojmí. Halo, Běžte prosím zpátky, do banky teď ne. Děkuji. Takže má zákazníky jako rukojmí. je to případ pro zásahovou jednotku a vyhlaste pátrání po Stůjte, vozidle. prosím. Bílý Volkswagen Passat. Značka Vincent Lue, je v něm na útěku asi další z pachatelů. Víc jsme zatím nezjistili. Nemůžeš to urychlit? Ne, A co je s těma dveřma? ty jsou automaticky zablokované. Zahoďte tu zbraň. Vypadněte, střílí se tam, běžte zpátky. Viděl jsi něco? Jsou tady. Ne. Běžte prosím zpátky, jste tu příliš blízko. Musel jsi zhrát na hrdinu kreténa. Ne, toho sakra! A co teď jako budeme dělat? Sakra. Je to zlý? To... Pohyb. Stávej ty, mizero. Běž tamhle. Proč ani jednou nemůže nic proběhnout hladce? Pohyb k ostatním. Lehnout. Ruce za hlavu. Slyšíš, já nechci do kriminálu. Uklidni se, sakra, teď musíme přemýšlet. Dostanem se z toho, ale nejdřív pozbírej mobily. Dobře, vytáhnout mobily. Všichni a žádný triky, jasný? Vytáhni mobil. Rychle, dej ho sem. Tvůj taky. Dělej, tvůj mobil taky. A ty? Žádnej nemáš? Dovolíte? Ahoj. Co ty děláš u záchranky? Potřebovala Háze si snad podvrtnul nohu. Dobrý den, pane. Jsem lékařka záchranné Už 3 služby. hodiny jsme bez přestávky venku. Prohmatám vás, ano? Au. Bolí to? A tady směrem nahoru? Já to nepoznám. Najednou mi ruplo v zádech a od té chvíle se nemůžu hýbat. Tohle cítíte? Ne, tam je to v pořádku. Dobře, takže to nic. A ruce taky nic? V pořádku. Můžete pána naložit. Dobře. To jsou ploténky. Kolegové vás ale přesto pro jistotu odvezou do nemocnice. Můžu už jít. Ani nápad, pojedete s námi na stanici. Jakobyová? Tak co? Včera večer. To bylo dobrý, ne? Dobře, ano. Bychom si to někdy Dobře. zopakovat. Tak jo. Pojďte, musíme rychle. Došlo ke střelbě v bance na Plankenstieg. Cože? Viděli jsme tam jen jednoho. A co zákazníci? Víte, kolik jich tam je? To nevím, do zákaznické sekce jsem neviděl. Dobře. Castor 240 pro všechny. Odteď přebírám velení zásahu. Všichni ihned opustí uzavřenou oblast. Vchod je tamhle vpředu. Záchranka je na cestě. Já zůstanu tady. Dělej, vem to. No, banka Hanze, prosím. Zůstaňte úplně v klidu. Zkuste mi nenápadně říct, kolik je pachatelů. Chcete s jedním z těch dvou mluvit? To je zásahovka. Ty nás tady postřílel. Dělej, polož to. Polož to. A sedni si. A vy všichni na zem. Zavěsil. Takže teď aspoň víme, že se jedná celkem o 2 osoby. Pohyb, padejte tamhle. Dělejte, trochu tempo. No tak, běžte, Hej, šup, stůj. šup. Tak pohyb. Vy dva nikam.
Pohyb, tak jdeme, dovnitř, do té místnosti. Rychle, trochu tempo, šup. A na zem, ruce za hlavu. Ani hnout, jinak budu střílet, jasný? Rozumím. Ano, co tady děláš? Volali nás, ahoj. Ahoj. Co se tady děje? Je tady zadní východ. Ano. Klíče, jsem s nima. V psacím stole. Ano? Tady policie. Jsem velitel zásahu a rád bych s vámi mluvil. Poslyšte, my víme, že byla přepadena banka. Jste mimořádně bystrej? Slyšeli jsme, že uvnitř došlo k přestřelce. Je někdo zraněn? Jo, jeden chlap z ochranky dost... Silně krvácí. Kromě toho je tady ještě jeden zákazník, který asi dostal infarkt nebo tak něco. Nechte ty dva jít. Potřebují nutně lékařskou péči. Co za to nabízíte? Jaké máte požadavky? Auto by se nám celkem hodilo. Bez GPSky. V pořádku. Okamžitě zařídím vše potřebné. Ať k zadnímu vchodu přijede rychle sanitka. Kromě sanitáků... Nikdo nesmí bejt. My to odsaď uvidíme, takže žádný triky, jasný? Budeme se toho držet. Posíláme k zadnímu východu 2 sanitní vozy. Nic takového. Jedno auto, jeden řidič a jeden... Doktor ať zaklepe. A taky objednejte hodně pici. Lidi tady budou mít asi hlad. Pro jaký počet osob? Objednejte jí hodně. Ti to dlouho nevydrží, když už teď propouštějí rukojmí. Doufám, že máte pravdu. Jako tamhle tudy. Ano, troufneš si na to? Ano. Bez starostí, budu tam mít Malteho. Ty tam. Vstávej. Dělej, vstávej. Dobře, jasně. Dobře. Nedělej to, prosím tě. Nedělej to, prosím. Jakmile ti lidé budou venku, jděte okamžitě k sanitce. Ta druhá sanitka bude připravená hned za rohem a moji lidé u ní budou. Nevystavujte se zbytečnému nebezpečí. Ano? Tak jdeme na to, ne? Ano. Dobře to dopadne. Zavři, prosím. Jo. Nastupují. Jsou uvnitř. Zranění jsou uvnitř sanitního vozu. Kousek dál je další sanitka. Tam si do ní přestoupíte a kolega se už o vás postará. A to proč jako? Protože v jedné sanitce převážíme jen jednoho pacienta. Malte, ohlas nás v nemocnici. Pacient je muž při vědomí a má střelné zranění na stehně. Jo. Žádný strach. Teď už jste v bezpečí. Nikam se nepřesedá. Řekni jim, že vystupovat nebudeme. Stáhni okýnko. Jediný nesprávný slovo a odprásknutě. Nemáme čas na přesedání. Musíme do nemocnice. Nemůžeme jim v rychlosti položit jen pár otázek? Promiňte, ale nemáme čas. Mám tady akutní srdeční infarkt a muže s velkou ztrátou krve.
Slyšela jste paní doktorku sama. Musíme jet. Je mi líto. To bylo vofous. A teď nás zavez do přístavu. Kam přesně? To se rozvíš, zatím prostě jeď. Vypni ten maják a tu houkačku a nesahej na vysílačku. Nilsi? Ozvala se ti už Anna? Ne, proč? Já nevím, ale nějak se mi to nelíbí. Jeli dál do nemocnice, nikdo nepřestoupil. Okamžitě zjistěte aktuální pozici té sanitky. Ne, já potřebuju vědět, kde je ta sanitka teď. Myslím, že jsou pryč. Haló? Pořád ho má vypnutý. Děkuju. Ta sanitka se v žádné nemocnici neohlásila. Říkám, že tady něco nehraje. A my tady stojíme a telefonujeme. Castor 240. Co? Určitě? Dobře. Co se děje? Jedna ze zákaznic v bance volala na tísňovou linku. Oba pachatelé uprchli v té sanitce. Tady Castor 240. Nilsi. Vyhlašuji okamžité pátrání po sanitce s číslem na střeše 2842. Zúčastníme se toho pátrání. Za jak dlouho začnou tuhle sanitku hledat? To jde hrozně rychle. Musíte i hned do nemocnice a na operaci. Proč? Všecko, co potřebuješ, musíš mít přece tady. Není tady dost léku a nemám tu žádné nástroje. Můžu vás ošetřit jen prozatímně. Nevykládej nesmysly. A teď navalte vaše mobily. Můžeme jet ještě k Damtouru. Nilsi, to přece nemá smysl. Můžou být kdekoliv. Pojedeme na okrsek. Možná je něco novýho. Je něco novýho? Pátrá se po celém Hamburku i po okolí. Máme ve vzduchu 2 helikoptéry. Všechny hlídky tu sanitku hledají. Jestli ještě v Hamburku, taky najdeme. Jo, jestli je tady. Nilsi, děláme, co můžeme. Já vím. Doufám, že to bude stačit. Co dál? Co registrace vozidel? Ozvali se kvůli tomu pasátu s tou špinavou SPZ-kou. Teď to přišlo. Máme 40 aut, na která ten popis sedí. Kolegové z městské na tom pracují. V Hamburku jsou celkem 3 pasáty kombi, co jsou přihlášené ve Winsenlohe. Je tam levnější povinný ručení. To je jasný, bojevem si tohle. My tyhle 2. Napíšu ti adresu. A pamatujte, že to auto bylo hodně zablácené. Myslíte, že by se mohl ten řidič a ti 2 z banky někde sejít? Po tom, co je před tou bankou nechal ve štychu, ho jeho kolegové určitě moc v lásce nemají. Neudělejte nic neuváženého. Co Aně a Malte mu pomůže ze všeho nejvíc, je jasná hlava. Jo, já vím. Hodně štěstí. Jo. Sledovaný objekt v severním sektoru negativní. Tak běž. Otevři dveře. Vlez dovnitř. Věděl jsem, že na toho šmejda není To je spolehlivý. teď přece úplně jedno. A co když nás práskne? Co je? Já už ty bolesti nemůžu vydržet. Udělejte něco, krucinál. Dám mu fentanyl, kde je kufr? Anestetika jsou v druhém autě. Co? Vzal jsem jenom batoh, anestetika ne. Jak jsem měl vědět, že se nepřesuneme? Co má tohle zase znamenat? To znamená, že nemáme omamné prostředky. Taky ho nemáš omámit. Omamné prostředky jsou proti bolesti a on je teď potřebuje. Je to přece sanitka.
Ta je snad plná nějakých pitomejch léků. Ano, ale na tohle potřebujeme opiáty a ty tu nemáme. Dobrá, takže teď pojedeme buď do nemocnice, nebo musíme hned do nějaké lékárny. Ty lžeš. Když myslíte? Dobře. My dva pojedeme do lékárny. Dáš to na ní pozor? Jasně. Určitě? Jo. Tak jdeme. Moment, musím napsat recept. Jinak vám ten lék nedají. Tak ho napiš. To si musím sundat rukavice a jít tam dopředu. Tak dělej. Tak. A pohněte, paní doktorko. No tak pospěšte si. Já už ty bolesti fakt nemůžu vydržet. Dej to sem. Já chci ven. Já chci ven. Dejte mě ven, dělejte. Dejte mě ven. Dejte ho ven. Pohyb. Mě to tak mrzí. Hned jsem tušila, že tam něco nehraje. Měla jsem reagovat dřív. Melanie, nebyla to krucinál. tvoje vina, jasný? Tady stojí. To není on. Sakra, další adresa. Zůstaň stát. Mám pořád dost síly, abych to zmáčknul. Žádný strach. Já nejsem žádná hrdinka. To je tvoje štěstí. Mám jen dojem, že jste chytřejší než váš kamarád. To je brácha, tak dávej pozor, co říkáš. Opravdu chcete po zbytek života chodit s protézou? Co je to za blbost? Chceš mi nahnat strach, nebo co? Dobře mě poslouchejte. To podvázání už nemůžu déle nechat. Musíte velice rychle na operaci, jinak přijdete o nohu, stojí vám to za to. Drž hubu. Když budu tady amputovat nohu, je možné, že to nedokážu a pak umřete. Řekl jsem, abys držela hubu! Morfin 10 mg, 5 ampulek a 1 mililitr rebus in ardius sumus portus liba. Co to znamená? To je latina. To vím taky, co to znamená. To je celý název toho léku v latině. U opiátů je povinností lékaře napsat na recept taky přesný složení léku. Je to pojistka, aby nedošlo k jejich zneužití jako drogy. Běde, jestli kecáš. Já ti nekecám. Tak proč jsi tak nervózní? Protože nejsem zvyklý, že na mě někdo míří. Dobře, tak jdeme. Ale pamatuj si, jeden chybný pohyb a rozstřílím tě na Jasně, sucky. budu si to pamatovat. Totiž to je... Snad to máte na skladě. Je to opravdu moc důležitý. Dobře, podívám se, jestli to budeme mít. Rebus in arduis sumus není moc žádané. Hned jsem zpátky. Dobrý den, tady je lékárna Ernbergerstraße, Rochschillerstraße. Právě jsem dostala takový zvláštní recept na jeden opiát a není mi jasné, jak bych měla dál postupovat, protože na tom receptu je vlastně všechno v pořádku, akorát tam je něco, co tam nepatří. Ona nás práskne. Padáme. Ten lék je ale pro něj životně důležitý. Myslíš si o mě, že jsem úplnej debil? Dělej. Na tom receptu je totiž dole dopsáno tohle. Rebus in arduis sumus, což znamená jsme v nouzi. Ten muž míří na toho saniťáka zbraní. A teď odjíždějí. Bojím se o Malteho a Anu. Nic se jim nestane. Co by z toho ti únosci měli? Doufejme. No tak Passát by souhlasil. Paní Viltová? Ano.
To je vaše auto? Ano. A je přihlášené na vašeho muže? Ano. Můj manžel před 2 měsíci zemřel. Ještě jsem to auto nestihla přehlásit. Jezdí s tím autem ještě někdo? Ne. To není naše auto. Děkujeme. Děkujeme. Nilsi, Malte a jeden z pachatelů byli před pár minutami v lékárně na rohu Ernbergerstraße a Schillerstraße. Pokusili se vyzvednout nějaký lék. Vypadá to, že Anna napsala na recept žádost o pomoc. A dál? Pachatel si asi bohužel všiml, že je to léčka, jsou pryč. Zatraceně. Ale jsou ještě ve městě. A proč jste tu hloupost vlastně udělali? Nemáš tušení, co to je, když člověk musí obracet každý cent. A že přepadnete banku, to mělo vyřešit? Tobě se to mluví, když máš jistou práci. Promluvte se svým bratrem. Musíte mu říct, co s tou nohou riskujete. Ty svině, málem ti to vyšlo. Myslíš, že tohle je nějaká legrace? Kde jsou ty léky proti bolesti? Žádný nemáme. Chtěla nás prásknout policajtům. Já do té nemocnice musím. Já už ty bolesti nevydržím. Nejde to, co pak to nechápeš? Nebo snad chceš do kriminálu? Nechci do kriminálu. Ale taky nechci přijít o nohu a hlavně nechci umřít. O nic nepřijdeš. To ti nakecala ona, co? Chce tě jenom rozhodit. Váš bratr přijde o nohu a vy jste za to zodpovědní. To je on. Zdravím. Dobrý. Ten bílý pasát vedle je váš? Ne, je mýho spolupracovníka Kraumeho. Bydlí tady? A proč? Protože je tu hlášený. Bydlí v tom karavanu tamhle. Melanie? Hej, stůjte! Stůj! Zůstaňte stát! Stůj! Stát! Zůstaňte stát! Kde jsou ostatní? Kde jsou ostatní? Nilsi! Vy svině! Petr 21 volá Petra 21. Petr 21. Vole, máme majitele toho auta před bankou. No tak, kolikrát vám to mám ještě sakra říkat, že netuším, o čem to mluvíte? Podívej se. Hledáme tu ženu. Tak se podívej na tu fotku. Co já s tím mám společnýho? Tvoji komplici si ji vzali jako rukojmí a my nevíme, kde jsou. To mě fakt mrzí. A bude tě to mrzet mnohem víc, jestli se té ženě něco stane. Chcete mi vyhrožovat, sakra? Jo! Já mluvím o zadržování rukojmí a závažné loupeži. Jestli nebudeš spolupracovat, budeš sedět na 3 roky. No? A co za to? Když řekneš, kde jsou, tak to bude znamenat podstatně nižší trest. Ty dva se jmenujou Lars a Georg Grubrové.
Kdyby se něco pokazilo, máme se sejít v přístavu ve skladišti 54. Zavolej to Franci a pojem mu. Hej, a co bude se mnou? Odvezte ho. Malte. Kde je Anna? Odjeli zelenou dodávkou Volkswagenem. Hamburská poznávací značka KJ317. Jeden z nich je těžce zraněný. A co ten druhý? Ten je nebezpečný. Netušíš, kam mohli jet? Ani zdání. Nechám po té dodávce vyhlásit pátrání. Ať najdou majitele. Pravděpodobně ji ukradli Nilsi. Oni Anu potřebují. Neboj se, nic se jí nestane. Oni ji nevzali sebou jako rukojmí, ale proto, aby se o toho zraněného postaral. Jo. Je ti dobře? Jo. Ještě si mákneš. Dej sem klíčky. Co chcete dělat? Pomůžeš mi vytáhnout bránu. Vy jste se zbláznil, musí do nemocnice. Nechce je volní sebou. Takhle by to nešlo. Tady, podržte to. Pozor, opatrně. Pomozte mi, táhněte k sobě. Tak tahej, sakra. Buď sticha. Koukej se sebrat. Hele, vy dáte ruku takhle, já takhle, ano, pod zadkem. Máte ho? Už to bude. Teď pozor. Postavíme ho. Nemůžeme tu jen tak nečinně stát. Nilsi, vyšetřování běží na plné obrátky. Kriminálka dělá, co může. Právě obrací byt těch únosců vzhůru nohama. A co děláme my? My už teď nic. Nespadá to do naší kompetence. Musíte zase do terénu. Nemůžu venku už postrádat 2 vozy, je mi líto. A dej nám prosím tě vědět, kdyby se něco dělo. Ano. Já prostě nemůžu stát a nic nedělat. Možná najdeme v tom karavanu nějaký záchytný bod. Larsi. To je tím podvázáním. Působí obrovské bolesti. Tak mu to rozváž. To nejde. Zemřel by na šok. Tak už konečně něco vymysli. Jediné, co bych mohla udělat, je dát mu narkózu. A pak intubovat. Co? Chceš ho uspat? To nepřipadá v úvahu. Je to jediná šance, kterou má. Georgu, prosím. Tak dobře, doktorko. Ale běda, jestli je to zase nějaký trik. Ale musíte mi pomoct. Já?
Nilsi, a co tu vlastně hledáme? Já nevím, Melanie, prostě hledej dál. Co to máš? Fotky. Houseboat roku 2004. To by mohlo být ono. Jak můžeš vědět, že tam budou? Nic jiného teď nemáme. Pojď. Tak a teď to nasaďte. Rychleji. Zmáčknout. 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 Dobře. Dobrá, je stabilní. Ale musíme hned do nemocnice, jestli nebudu amputovat, zemře. Ty jsi to pořád ještě nepochopila, nepojedeme do nemocnice. Uděláme to tady. Ne, to je nesmysl, nemám tady nástroje. To není jako v kyně, to nejde. Dělej, co ti říkám. Prosím vás, já mám dítě. Prosím, nemůžu amputovat. On už nemá puls. Cože? On už nemá puls. Cože? Na příští doleva. Nilsi, najeď s náma do stromu. Pak už ani nepomůžeš vůbec. Kruciál. Nemůže aspoň jednou jít něco hladce. Zmáčknout. Zmáčknout. Stačí. Už ho zase máme. Děkuju. Děkuju. Nilsi, co kdybychom počkali na posily? Sakra, kde se tu vzali Poldové? Jestli někdo vejde, zastřelí mě. Pane Grubre, vzdejte to. Zásahovka je na cestě, nemáte šanci. Zmiz odtud, nebo tu doktorku oddělám. Ano? Melanie! Jsem v pořádku. Odtud se nedostanete, Grubre. Ještě nikdo neumřel, buďte rozumnej. Rozumnej? Já už stejně nemám co ztratit. Jdu dovnitř. Hele. Položím zbraň sem. Sanitka je už na cestě. Prosím, váš bratr zemře. Je to jen na vás. To byl den, co? Mm. Tak já jdu na panáka. Můžu jít s tebou? Jo? Ahoj, ano. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj.
Bylo to ofous. Ta noha se zachránit nedala. Ale dostane se z toho. Hezký večer. Děkujeme. Měl jsem o tebe takovej strach. Víš, na co bych teď měla chuť? Na něco normálního. Třeba na život. Je tady jedna oslava narozenin. Ano.